Finsku, začíná semifinále českých a švédských hokejistů a začíná okamžitě faul. Chtěl znepříjemnit situaci Hedmanovi a Markus Johansson pod trolou a najednou z toho je obrovská Švédska. Bližší tyči, perfektně trefené. Finálový soupeři, nečasovaná rána a ještě do nás, a je to 1-1. Gustafsson trefil do ramene a výborně se tam zorientoval. Asistence pro Martina Nečase a Tomáše Kundráka, pozor, teď se odrážil. Všichni nedobrusili celou tu situaci, pokud se třemi odrazy na konec. Ale Martin Nečas objíždí branku a tohle je gól Davida Kempfa. Martin trefil z voleje k bližší tyči, Gustafsson už se puk odrazil nečekaně a je to gól Ondřej Kaše. Jenom nahrnul na hokejku Lukáše Sedláka, který už neměl problém, jenom tak na jeden úspěšně okamžitě rána, je to 4-2, tahle formace. Víte se, jak se položí do té rány, Gustafsson vůbec nemá šanci. Dominik Kubalík dostává puk zpátky, gól 5-2. A nabil mu na tuhle střelu. 9minutovka snu. Tak mezi kruhy a dostává přihrávku a snižuje na 3-5. Třeba, ono to vyletí. Proti Jersenovi Lukáš Sedlák, gól! 6-3! Hodně oblíbené zakončení, já jsem to měl taky hrozně rád. To. A Lukáš Sedlák jde znovu proti Jersenovi, Lukáš Sedlák 7-3! Střeli, Golman cvakne betony, ale potom... Jakovi pomocí G-triku a ten také přichází! Sledu a Roman Červenka v offsideu. Sedláka v dnešním zápase neplatí. Naše země, naše hrdost a naše finále si teď může.